Adame, vítězství kvalitní určitě a ceněný. A kdy naposledy se vám povedlo dát Kanára na Challengeru? Tak Kanára moc často nedávám, to už nějaká doba bude, ale co asi tak matně pamatuju, tak bylo loni v Praze na Challengeru na Švanici, v tom červenci, nebo kde to byl srpen, to je těžko říct, takže už nějaký ten pátek to bude. Jak se vám hrálo? Vlastně bylo zase opět docela vedro? Tak hrálo se mi dneska dobře, já mám to teplo radši než zimu, protože ty míče letí, takže podmínky dneska byly pro mě skvělé a jsem rád, že jsem zápas vyhrál v takovém výsledku, v jakém jsem vyhrál. Byl to výsledek 6-0-6-3, bychom připomněli, to znamená, byl jste na hřišti nějakou méně než hodinu, pak jste se teda šel ještě pinknout s trenéry. Na čem jste pracovali? Tak hrál jsem zápas krátce nebo nekrátce, ale rozhodně kratší než včera. Člověk má vždycky po zápase co doladěvat, takže my jsme se dneska snažili vyladit všechno, ať jsem zítra vlastně ready. A chilský soupeř překvapil vás něčím v svou hrou nebo naopak? Tak my jsme spolu hráli už pár zápasů, takže my jsme přesně věděli, co od druhého se dá čekat, takže mě ani zase ničím nepřekvapilo. Zítra jdete na vítěze zápasu Lukáš Rosol a Slovák Gombos. Zatím to vypadá, zápas už se hraje, ale koho byste radši? A když tak víte, znáte nějaký slabiny svých soupeřů? Tak hráči to jsou oba kvalitní. Je mi teda svěří jedno, s kým budu hrát. Prostě když chce hráč vyhrát turnaj, tak musí porazit všechny. A oba hrajou rychle, takže já se budu snažit na to připravit a nějak to zvládnout. Myslíte, že by mohla být výhoda i ten dvouhodinový čas, který budete mít třeba víc na rehabilitaci a regeneraci? Tak v tomhle počasí je každá chvilka dobrá, každá minuta nebo každý ten zápas nebo ten, který se hraje dříve, je lepší, takže myslím si ale, že Lukáš nebo i Gombi jsou oba už nějací hráči zkušení, takže si myslím, že tohle nebude rozhodně ta hlavní stránka. A čekal jste po včerejšku, kdy jste vlastně se na dvorci trápil 3 sety, tak že dneska to bude takhle rychlá záležitost? Tak se říkal vlastně, že každý zápas je jiný, taky každý hráč jiné podmínky, takže vlastně dneska to bylo úplně jiné, jak v typu hráče, jak v podmínkách, takže každopádně jsem hrál dneska lépe než včera a jsem rád, že to dopadlo tak jak to dopadlo.